Zdravíčko u dalšího jednotkového sousta. Každopádně, jak jsem v minulém díle říkal, připravil jsem si pro vás něco velmi zajímavého. Každopádně jsou to zase moje oblíbený rondašíři versus... Máme tu lehkou pichotu z minula Alžířanů, ale za ně jsem postavil 200 lučišníků, tudíž 200 lehké pichoty a hned za nima 200 lučišníků. Každopádně, kdo vyhraje, to jsem teda zvědavej. Já bych to tipnul na moje rondašíry, ale uvidíme. Každopádně pustíme se do bitvy. Ještě... A pak se... Pustíme se do bitvy a hned po bitvě se zkontrolujeme, jak dlouho se tvoří takový lučišník. Navíc lučišník a lehká pichota oproti rondašírovi. A zkusíme si kombinaci jednoho rondašíra proti jednomu lučišníkovi a jednomu bojovníkovi z lehké pichoty. A uvidíme, jak si obstojí, kolik toho zvládne. Jdeme na to. Já si nejdřív označím skvadry. Aby jsme měli jednodušší útočení. Tak jo, jdem na to. Jdem do nich! Tak uvidíme, jak to dopadne. No vypadá to, že zatím padají mi lučišníci. Nebo mý, tak jsem si neřekl. Každopádně uvidíme, jaký ty ztráty budou nakonec. Vypadá to, že rondašíru je teď o něco míň než předtím. Hned si spočtem kolik. Tak. Rondašíru mi zbylo 128, což je skoro o 100 méně než z dřívější taktiky, kdy já jsem jel jenom lehkou pěchotu. Dá se říct, že když zkombinujete lehkou pěchotu a za ně dáte lučišníky, samozřejmě musí být podpořený důstojníkama, jinak by toho moc nezvládli. Každopádně, jdeme se podívat, co zvládne jeden rondašír versus... No, tady ten už je poškozený, ten už je načnutej. Zkusíme novou jednotky. Takže dáme si tady jednu lehkou pěchotu. Ne, obráceně, takhle. Hned si se mrskneme rondašíra. Z Rakouska a napříč tomu z Alžířska vyzkoušíme, čeho je vlastně schopnej. Umři, dřív než se setkaj. Tak, zkusíme to takhle. Uvidíme. Lučišník vystřelí kolik šípů? Za ně to vypadá, že vystřelí dva šípy. Takže výtečně, z kombinaci jedné lehké pěchoty a jednoho lučišníka dalo by se říct, že dokážete zabít jednoho rondašíra, což je lepší než čtyři z lehké pěchoty. Teď si zkusíme tři z lehké pěchoty versus ještě jednoho rondašíra, protože já jsem minule na ně poslal dva. Teď zkusíme, jestli zvládne tři naraz. Myslím si, že nezvládne tři naraz. Tak, tři naraz nezvládne. Zvládne dva naraz a potom ještě jednoho, jo? To jo, ale tři Alžířany nezvládne. Tudíž, kdybychom my dali 400 rondašírů a proti 400 rondašírům postavili Alžířany a těch Alžířanů by bylo 1200, neměli by rondašíři šanci. Ostatně můžeme si to vyzkoušet, ale až někdy příště. Pokud vás to zajímá, určitě napište, že byste to chtěli vidět. Ale já si myslím, že tady bude daleko víc a zajímavějších kombinací, než normálně. Každopádně, v žoldácích tady máme rondašíra.
Já se schválně podívám. Tady ten Rondašír, jestli je stejný jako z Rakouska, jo? Podíváme se statisticky. Rondašír z Rakouska, pozor, má stejný útok. Má stejný útok. Ale žoldák Rondašír má lepší obranu proti šípům. 14. Klasický Rondašír z Rakouska má 4. Bohužel je teda ještě jeden velký rozdíl v těchto Rondašírech v počet HPček. Rondašír má 100 HPček. Samozřejmě, pokud bude absolutně upgrade i Rondašír, nedokážu si typovat, co z něj bude, jo? To nevím. Ale jako 100 Rondašír má 100 HPček, takže má dvakrát více HP než klasický Rondašír žoldák. Lehká pěchota žoldák. Pojďme je srovnat s lehkou pěchotou z Alžírska. Můžeme to pak vyzkoušet. Takže máme Alžířana a ten je daleko silnější žoldák, je dvakrát silnější, co se útoku týče, je silnější a co se životu týče, je taktéž silnější. Záleží po upgradech, jak by to potom vypadalo samozřejmě. Ale zabil oba dva, to bude asi tím, že měli trošku ubráno HP, každopádně my to příště vyzkoušíme. Nemá smysl plíst žoldáky proti normálním, neklasickým, nevylepšeným jednotkám. To bych chtělo potom otestovat i s vylepšením, ale můžeme to samozřejmě potom otestovat i bez vylepšení. Každopádně tohle byla taktika lehká pěchota a lučišník z Alžírska proti Rondašírovi. My se tady můžeme podívat, je tady spousty zemí a my budeme moc otestovat, jak obstojí. Každopádně, když se můžete podívat, tak většina z nich má vždycky kopiníka. Jediná Ukrajina má jenom Serdiuka a pak mnícha nějaký asi co healuje a pak mají 4 jezdce. Ty moc jednotek, které na výběr nemají. Poláci mají Pikeníra. Pak jsou tady mušketýři. Co tady máme? Švédsko. Taky Pikeníry. Vypadá to, že všichni mají na výběr Pikeníry. Turci teda mají ještě lehkou pěchotu. Podíváme se na tureckou lehkou pěchotu. 55 života. Myslím si, že ta turecká je stejná jako alžírská. Ale ty už nemají lučišníky, ty už jsou trošku na tom jinak, mají janičáře. Janičář je střelec. Ty můžeme otestovat třeba později a uvidíme. Uvidíme. Každopádně ještě k tomu testu. Pojďme se podívat, jak dlouho trvá výroba jednoho Alžířana. Uděláme si dvě kasárny. A mezi... to jsou Turci. To bychom udělali špatně. Musíme si dát Alžírsko. Šoupneme tady dvě budovy, kasárnu, jednu druhou. Máme tady Francii, nevím, jsme chtěli Rakousko, šoupneme sem další kasárnu. Tak, a uvidíme. Uděláme si, potřebujeme kvárnu. Dáme si vycvičit 20 rondašírů a tady si dáme 20 pěchoty a 20 lučišníků. Uvidíme, co se dřív vyprodukuje. Tak jo, lučišníci jsou hotovi. Lučišník se vyrábí velmi rychle. Jakože fakt velmi rychle. A my už máme vyrobeno. Mezitím je teprvých rondašírů hotových 9. Takže ve správné kombinaci s lehkou pěchotou a lučišníkem byste dokázali přečíslit rondašíry, ale museli byste mít dvě kasárny. Jo, dvě kasárny. Ale i přesto
si myslím, že produkce jedné lehké pěchoty a jednoho lučišníka vám zabere méně času, než vyrábět 20 rondašírů. My si to teď můžeme ještě jednou vyzkoušet. Necháme je zemřít. A uděláme to z jedné kasárny. Uděláme 10 lehké pěchoty a 10 lučišníků a 10 rondašírů. Uvidíme, co se vyprodukuje dřív. Nevýhoda, co se týče Alžířanů, je, že musíte mít hodně hauzů, abyste dokázali ten potenciál rychlý výroby obrátit ve svůj prospěch, jo? Každopádně podívejte se, lučišníci jdou jak na běžící pásu. Kolik stojí lučišník? Jídla 10 a 2 dřeva. Lučišník je absolutně nejlevnější jednotka, bych řekl, co se týče Alžířska a možná asi i všech ostatních. V rondašíři ještě chodí a my už máme dávno vyrobenou skvadru. Nevím, udělejte si obrázek sami, myslím si, že Alžířani mají v tomhle velkou výhodu. Udělají obří armádu během chvíle. Bohužel ta kvalita stojí za veliš prdel, jo. Ale i tak si myslím, že to není vůbec špatný. A jakože na přepadení nebo na rychlej front attack je to dobrý. Co se týče obrany, ne, obrana ne. V pozdějších fázích hry si myslím, že vaše Alžírsko bude tak zavostalý, že jste prostě v prdeli. Že s tou kvalitou už nedokážete soupeřit. Je to teda, podle mě to aspoň teda tak je.